Takže čusto lidi, já jsem Marti Animation a dneska vás vítám u mého dalšího videa a dneska to bude tutoriál, jak postavit tady ten funkční grab pack Build a Boat for Treasure. Nejdřív vám ukážu, jak to funguje. Tak. Ty, co se kouká na můj short, tak možná ví. Tak. A takhle to funguje, že si to vlastně takhle můžete nechat a když máš tohle, tak se to může posouvat a taky tam je ještě magnet, který když se vdám nevím, a třeba nějaký random blok, tak a teďka budu blízko toho bloku, aby to mělo vzít, jenže nebere to, což je trošku divný. Zkusíme tohle, tak. A teďka by to mělo brát ty bloky. Nevím, mě to minule šlo, ale jaká by to fakt teda jde. Hlavně je o to, že to prostě funguje, že se to takhle může, no, že to můžete dát takhle dopředu a takhle dozadu. Takhle funguje i ta druhá ruka červená. Tak a dneska vám řeknu, jak tady to všechno udělat. Takže, lidi, takže začneme hnedka, že si musíte vzít tady to píše, že to je lepidlo, ale já tomu říkám máslo, nevím proč. Tak. Takhle tady dáme dva bloky, jo. Tak, a teďka si vezmeme tady tu židličku a dáme ji sem. Na tu židličku si sednete a se máte dortík, což je v tom hlavně důležitý, tak si ho dáte také sem do těla. Tak. Nevím, jestli to teďka dělal správně. Tak teďka si se dáme jeden, tak to ne. Zkusíme tohle. Ne, tak počkejte, já to musím najít. A tady? Tak. Teďka to dáte takhle sem, no ale počkejte, dejte si move na 0.5, tak, a dám si to takhle, takhle to musí vypadat, tak nějak takhle. Teďka to otočíme tak, aby to vypadalo takhle, a takhle to postavíme na obou stranách. Teďka to otočíme, dáme to sem, tak, a vlastně máme takovou část toho grab packu. Teďka se dáte obsidian blok, nebo prostě, aby to bylo nějak silný, já upřímně používám buď gold blok, anebo obsidian blok, protože je to docela silný. Dáme to sem, a vy tam můžete dát samozřejmě jakýkoliv blok chcete. Tak. Teďka, když to někde najdu, tak jdete se piston. Jo, a taky je hlavní to, že byste měli mít vypruto tady to archoblok, byste měli mít vyprutej a match rotation. Tak. Teďka to nějak musíme otočit, aby to bylo takhle. Takhle to musí vypadat. To samý postavíme sem. Tak. Opět si sem dáte jakýkoliv blok. Já upřímně, aby to nemělo žádnou texturu, tak používá plastik. Tak. Teďka takhle zmenšíme. Můžeme to dát buď na 0.2 anebo na 0, jak chcete. Tak, já to upřímně používám na 0. Teďka si dá zpátky 0.2. Tak a tak. A udělejte to s jakýmkoliv blokem, úplně to samý, co já. Tak. Máme první ruku. A použijeme teďka druhou. Dáme to sem. A
To není na nule, sakra, já jsem zapomněla to dát na nulu. Tak. Teďka to dám zase opět tak, jak to má být. Tak, dobrý. A teďka už jenom vybarvit tohle. Tak. Já to mám samozřejmě na tom, na tady to úplně jiné barvy, a já si to teďka dělám úplně jak chci. Tak, protože teďka bude Poppy Playtime druhý update, tak udělám zelenou ruku a pak by měla být ještě modrá ruka. Tak, jestli můžete i vybarvit tohle, já to taky udělám, tak. A teďka máme grab pack a teďka, jestli se nemýlím, tak když zmáčkneme tady to máslo, tak, jak vidíte, a když se propadnete takhle dolů, tak to děláte správně. Teďka dáte pryč tady tu židličku a voilà, máte grab pack funkční. Tak a když zmáčknete tohle, co se vám už ukazovala, tak to už je teda takhle. A nebo jestli to chcete jak dát jako, aby to bylo ještě někam dál, tak to ještě tady šroubovák, ještě si to takhle tady můžete. A nebo tady tíma spíš si to můžete ještě nějak to upravit. Takže tak. Pokud se vám dnešní tutoriál, jak udělat grab pack, líbil, tak můžete zanechat like a odběr. Za odběr bych se byl moc rád a sledujte i moje shorty, takže to by bylo všechno a čus.